Oči lesa. Stany jsou postavený, oheň hoří, pivo je ready a barbecue se smaží. Zavolal Joshua na Grahama s Jeromem. Graham stále ještě nosil dříví na oheň a Jerome hledal v batohu videokameru. Oliver mezitím smažil maso na elektrickém barbecue grillu. Tito čtyři přátelé se rozhodli jet na víkend do hlubokých kanadských lesů. Zkrátka pobyt v přírodě. Z lesa se v Turánu vydral chlap jak hora. Svalnatý, plešatý s černým plnovousem, na kterém se tu a tam vyskytovala šedina. Zrzavý muž, o něco menší, s nakrátko ostříhanými vousy a patkou na pravou stranu, mu zamával na pozdrav a palcem pokynul za sebe, směrem k ohništi. Graham položil kupu dřeva vedle ohniště a s Joshuou se k němu posadili. Začali si povídat o nějakých potížích při balení na tento výlet. Hoši, úsměv, ozval se za nimi náhle Jerome. Načež, když se kluci otočili, koukali do objektivu videokamery. Moc vtipný, Jerome. Usmál se Oliver, další sportovec, od grillu. Technik se v tobě vážně nezapře. Hnědovlasý kudrnáč vypnul kameru a uložil ji do brašny přes rameno. Posunul si své brýle víc k očím a posadil se k ohni také. Jakmile Oliver dosmažil maso, začal servírovat a všichni čtyři se tak nacpali k prasknutí. Takže jakýže je plán? Zeptal se Joshua po jídle. To si to už zase zapomněl? Zamračil se Oliver a Joshua pokrčil rameny. Kolem 11. bude už dobrá tma, takže vyrazíme k jednomu jezeru. Je to dálka, ale stojí to za to, připomněl mu Graham. Tak to máme ještě dost času, pousmál se Jerome. Tak povídejte, hoši, co je u vás nového? Tak dlouho jsme se neviděli. Parta mužů se hlasitě zasmála. Graham si otevřel plechovku piva, napil se a zamručil. Makám ve skladu ve fabrice, plus mám brigádničení jako stavitel domů na vesnici. Ty jsi byl vždycky na tvrdou čistou práci, zasmál se Joshua a ukousl si další sousto kořeněného masa. Graham ho lehce šťouchl do ramene. Tak nám řekni ty, co děláš, vtíral se Oliver. Pánové, nasadil Joshua vážný herecký tón. Já jsem doktor práv. Zbylí tři muži si vyměnili zmatené pohledy. Joshua jim to totiž dlouho tajil. Bylo to jeho eso v rukávu. Tak schválně, Olivere, co děláš ty? Vstal a ukázal na Olivera prstem. Oliver mohl jen pokrčit rameny a přiznat, že dělá trenéra v posilovně. Joshua se posadila s Grahamem a Oliverem se podíval na Jeroma. Tak co děláš ty? Zabručil Graham. Furt píšeš příběhy? Joshua rychle přikývl. Jsem asistent ředitele jedné počítačové firmy, ale příběhy píšu dál. To je přeci život. Nikdy jsem nevěřil, že by tě to mohlo živit, odfrkl si Graham. Ale rád jsem ty storky četl, máš chlape. Pozvedl plechovku piva a zahulákal. Připijím. Joshua se k němu ochotně přidal. Jerome se pousmál. Byl rád, že jejich parta opět po několika letech pouhé počítačové komunikace někam vyrazila. No tak díky za barbecue, Olivere, ale teď si budu muset odskočit. Zvedl se Joshua a vydal se k ústí lesa. Přátelé parkovali maximálně půl kilometru od silnice. Asi 15 minut jízdy k nejbližšímu městu. Zatímco byli Oliver, Graham a Jerome uprostřed debaty o počítačových hrách a možnosti společného hraní CSGO, prořízl noc Joshův výkřik. Tři muži vstali ze svých míst, aby spatřili Joshu, jak utíká z lesa pryč. Co se děje? Co se stalo? Překřikovali se Graham s Oliverem. Kluci, musíme vypadnout. Tam v lese nahý lidi bez obličejů. Vykoktal ze sebe Joshua. Zbytek se na sebe podíval a vyprskl smíchy. Dobrý vtip, Joshua, poplácal ho Jerome po zádech. Takovej for bych nevymyslel ani já. Ne, kluci, vy to nechápete, já si nevymýšlím. Trval Joshua na svém. Graham se dál smál, ale Oliver se smíchem přestal. Jo, jasně, přitakal rychle. Snažíš se nás vyděsit, protože se bojíš jít v noci do lesa, že je to tak? Opatrně položil ruku na Joshuovo rameno. Joshua mu ruku ale ihned odstrčil a začal se rozčilovat. Nevěříte mi? Tak se tam běžte podívat. Fajn, otočil se Graham na patě a zamířil do auta pro baterku.
Jerome, jdeš se mnou. Máš z nás nejmín nasráno v gatích. Prohodil, když se vrátil. Dva muži, sami sobě vzájemnými opaky, se vydali k lesu. Sakra, odplivl si Graham, když byli u ústí. Měli jsme sebou vzít tu hysterku. Myslíš, že by šel? Pronesl Jerome otráveně a Graham pokrčil rameny. Spíš mi řekni, otočil baterku na menší postavu. Ty jsi dobrý na analýzu a všechny tyhle děsivý věci, co? Jo, jsem, proč se ptáš? Naklonil kudrnáč hlavu na stranu a upravil si brýle. Řekl jsi, že jsi něco četl o tomhle lese. Pousmál se Graham. Co jsi zjistil? Jerome se na svánace podíval. No, klasika, nějaký keltský rituály. Prohodil rychle a věnoval se zkoumání okolí. Brzy to ale vzdali a vrátili se. Joshovi bylo mizerně. Nikdo mu nevěřil. Většina se proto rozhodla, že do 11 půjdou spát, aby byli plní energie. Hlupáci. Kdyby se jen Graham podíval hlouběji do lesa, určitě by spatřil ty rýhy v kůře stromu a stopy bosých nohou. Bohužel se tak nestalo. Všichni čtyři muži zalezli do svých stanů. Oliver si nařídil budík. Zbývaly jim 3 hodiny a 27 minut. Oliverův telefon vibroval pod polštářem. Oliver byl hned na nohou a začal se oblékat do teplejšího oblečení. Popadl baterku a vylezl do chladné a tmavé noci. Hoši, vstávat! Zaklepal na jednotlivé stany, jen aby dostal odpověď v podobě nesouhlasného mručení. Nakonec se ale celá parta vyhrabala ze spacáků. Tak vyrazíme? Zaklepal se Jerome zimou a zapnul na kameře noční vidění. Jo, na to ček vyrážíme, ale pak to vypni, ať se ti to nevybije. Usmál se Joshua do kamery. To nebude nutný, mám s sebou baterky. Odvětil Jerome narychlo a parta se vydala do lesa. Šli. Vyšlapaná cesta nevydávala pod jejich botami jediný zvuk. Svítili baterkami před sebe a povídali si o tom, co podniknou, až se dostanou k jezeru. Budou se jen koupat, budou skákat, nemohli se domluvit. Cesta ubíhala poměrně rychle. Občas si někdo z nich odskočil, ale stále udržovali rychlé tempo. Šli po vyznačené cestě, co by se mohlo stát? Ztratili by se? Šli stále po vyznačené trase, dokud k onu jezeru nedošli. Nebylo nikterak velké, bylo to zkrátka menší jezero, schované mezi stromy. Poslední čtvrtka měsíce svítila nad jezerem a běhaly přes ní mráčky. Parta našich přátel se vysvlékla z oblečení a rozhodli se, že do jezera skočí. Vylezli proto na nejvyšší možné místo. Moment! Zastavil je náhle Graham. Jerome, ty natáčej, prosím, a ty, Olivere, běž zkontrolovat, zda je tam voda dostatečně hluboká. Jak řekl, tak kluci udělali. Oliver se vydal do vody a doplaval pod jejich provizorní skokánek. Jak je to teda hluboký? Zavolal na něj zezora Joshua. Zkusím dosáhnout na dno, odpověděl mu Oliver. Nadechl se a potopil. Jerome se zabíral na svou kameru. Oliver byl známý tím, že dokázal zadržet dech až 3 minuty i během pohybu. Ale teď byl pod vodou až moc dlouho. A ne se vynořit. Graeme, do vody! Odložil Jerome kameru a vběhl do vody za Oliverem. Graham a Joshua skočili do vody hned v zápětí. Společnými silami vytáhli Joshua s Grahamem Olivera nad hladinu. Jerome byl hned u nich a kontroloval životní funkce. Oliver nedýchal. Na břeh! Zavolal Jerome a táhl hned Olivera ven z vody. Na souši ho položili a začali s resuscitací. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Prováděl Graham nepřímou masáž srdce. Jerome pořád kontroloval tep na Oliverově krku. Hoši? Špitl Joshua a ukázal k lesu. Tamhle to stojí. Graham a Jerome se podívali směrem, kam Joshua ukazoval prstem a vytřeštili oči. Mezi stromy tam stálo cosi. To cosi bylo kompletně nahé, bez ochlupení a obliče. Pouze mužské genitálie se komíhaly sem a tam ve větru. Co to do hajzlu? Vrtěl Graham hlavou. Tu začal Oliver prskat a vykašlávat vodu. Zbylí tři muži ho začali zvedat na nohy. Jakmile si všiml té postavy, vyjekl, klopítl a dopadl na zem. Hoši, musíme vypadnout, pomáhal mu Joshua ze země. Parta se vydala k oblečení.
Chtěli odejít tou samou cestou, ale zarazili se. V cestě, asi 12 metrů od nich, stála další postava. Tentokrát ženská. Jerome popadl kameru a zapnul ji. Kluci, nezdá se mi to, že ne? Zašeptal. Přátelé mu neodvětili. Couvali zpět k vodě a Jeroma táhli za sebou. Lidi, co se děje? Panikařil Joshua, ale to nikdo nevěděl. A postav přibýval. Vycházeli z lesa. Další muži a ženy bez obličejů. Čtyři muži stáli už téměř u vody. Zástupy tichých pozorovatelů stály u ústí lesa. Bez pochyby, bez jediného zvuku. Nic. Jen tam stáli, což přivádělo naše přátelé k šílenství. A tu náhle se postavy rozešly. Opustili svá místa u ústí lesa a pomalu se těžkopádnými kroky blížili ke čtyřem mužům. Hoši, zpátky! Vyštěkl Graham a tlačil všechny za sebe. Hele, hovno zpátky, couval Oliver. Musíme to proběhnout skrz ně. Měsíc na obloze ohlašoval půlnoc. Vznášel se přímo nad jezerem. A právě to odhalilo to, co by normálně zůstalo očím skryto. Jakmile měsíční paprsky pronikly černým suknem hlubiny, vynikly rysy z netvořených těl na dně. Bylo jich tam tolik. Tak šílený počet mrtvol. Jerome vše zabíral na kameru, ale neodvážil se tam dolů pohlédnout. A Oliver rovnou vyzvrátil barbecue. Musíme to proběhnout, Grahame. Já k ním dolů nejdu. Třásl Grahamem Joshua. Graham, jakmile spatřil to peklo na dně, zbledl. On měl pro strach uděláno, avšak toto bylo i na něj moc. Hordy nahých těl se stále pomalu, kolébavě blížily a tlačili tak přátelé dál do jezer. Za mnou! Vykřikl náhle Jerome a rozběhl se do řad těch monster. Kličkoval mezi nimi, ale ty obludy ho nakonec obestoupily. Naštěstí byl hned za ním Graham a s kleští rukou ho dostal několika ranami pěstí. Joshua sprintoval ještě za Grahamem, ale Oliver byl v úzkých. Musel kličkovat mezi těly, která se kolem něj kupila. Ti lidé po něm začali skákat a strhli ho k zemi. Graham mu chtěl jít na pomoc, ale Jerome mu bránil. Věděl totiž, že proti takové přesile nemá sebe menší šanci. Horda těl odvlekla Olivera pod hladinu vody a zbytek tvorů přesměroval svou pozornost na zbylé tři muže. Neměli na vybranou, museli utéct. Zažehli světla svých baterek a běželi cestou, kterou přišli zpět ke stanům a autu. Nazí lidé chvíli otáleli, ale nakonec se za muži taktéž rozběhli. Kůžely světla se míhaly lesem. Dusot tisíců těl se nesl jako hrom. Přestože již uběhly bezmála dvě míle, těla bez obličejů nevypadala vyčerpaně. Ba naopak, zrychlovala a doháněla trojici mužů. Graham s největší energií běžel vzadu a popoháněl Jerome a Joshua před sebou. Vida, že nemají moc šancí na útěk, zahulákal. Promiňte, hoši! A prudce zabrzdil. Otočil se a vyrazil do davu těl, který se po něm sápal. Byl kolem sebe hlava, nehlava, ale nakonec ho těla, valící se jedno přes druhé, povalila a odtáhla. Jakmile si toho Jerome všiml, přestal dávat pozor na cestu a zakopl. Joshua se zastavil a viděl, jak těsně za Jeromem už jsou ty bytosti. Uteč! Ječel Jerome, když ho ta monstra táhla pryč, rozdrásávajíc si kůži na prstech, jak se snažil chytit prašné cesty. Joshua byl skoro u kempu. Opět vyběhl, utíraje si slzy z tváří. Běžel rychleji než předtím. Poháněn smutkem a agresí vyběhl z lesa. Přeběhl pláň a vskočil do auta. Našel klíčky a začal startovat. Pojď, dělej, dělej, dělej! Prosil, ale motor ne naskočit. Ohlédl se. Z lesa pomalu vycházely ty bytosti. Klidně a tiše. Nový proud cel se spustil z Joshuových očí. Motor nestartoval. Praštil do volantu a v breku opřel hlavu o sedadlo. A tam, ve zpětném zrcátku, je spatřil. Tři nahá těla svých přátel, dívající se na něj, neexistujícíma očima.